Dobrý den, tady je turista Pilák a jak si můžete všimnout, moje dnešní cesta začíná už při západu slunce. Takže dneska to bude hodně zajímavé a taky o hodně kratší, proto budu mluvit o hodně rychleji. Mělo by tady být méně větru a více akce. Takže jdu do toho. Na dnešních stranách jsem si dal nové těžší limity. Je to žádné pití, jedno cigáro a žádné jídlo. Takže se musím posnažit, abych to vydržel. Ale hned první problém. Krávy a oplocení. Nemám rád oplocení. A nemám rád krávy. Půjdu skrz. Půjdu kolem. Nemám čas. Musím se rozhodovat rychle. Ne, skrz je to příliš nebezpečné. Musím jít kolem. Nebo jít skrz. Ne, musím jít kolem. Ano, teď můžete vidět první dnešní problém. A to je vlak. Takže člověk musí rozběhnout stopku. Ano. Letíme. A potom tak tohle bylo celkem ofous. A jak můžete vidět, jen těsně jsem se vyhnul srážce s vlakem. Tady jenom tak krátce, jeden vtip z roku 1940. Maminka pošle Pepíčka do obchodu, ať koupí pomeranče. Pepíček přijde do obchodu a říká: prosil bych jedny banány, prosím. Prodavačka mu prodá banány, Pepíček se z banány vrátí domů a tam se mu všichni vysmáli. Mohl bych přidat i nějaký o křesťanství, ale právě procházím po Teči a mám strach vůbec otevřít ústa, abych se nedostal na hranici. Mohl bych přidat i další křesťanský vtip, ale právě procházím po Teči jedním z nejvíce křesťanských dědin a bojím se, abych neskončil na hranici. Půjde pak na policii. A cestou jsem potkal úžasné chlapíky, kteří mi dali okoštovat úžasné slivojce, nebo na to není nic vidět. Ano, točím svoje cesty. Na YouTube. Ty vole, já jsem let's player, kurva. Let's player čeho? Minecraftu. Klasika. Ale to je základní hra, krásná. OK, otázka. Dota 2 zná někdo? Koho? Dota 2? Dota 2 výborné. Jo, super. Já mám 28 klíčů na streamu. Já mám to hervání. Boží, tady se na Prokopala. Jo, no tak ta Prokopej za krtkem, to je náš učitel informace. Teď jim jdu ještě koupit alkohol, ale o tom už se nemluví. Zajímavé zase, takže co jsem si našel pro nové mladší kamarády, tak byla s nima zábava, byli dost dobří a je možná mírně s podlivem a jenom mírně, takže v pohodě. Potom, co jsem jim teda dokoupil ten alkohol, tak jsem zjistil, že mají největší problém s vyslovením Moandor. No, dobře, Moandor byl druhý největší problém. Největší problém byl s vyslovením Toxogen-NLTUE, ale to vůbec nevadí. Mám slíbeno plno odběru, takže popularita mého super trooper Inba Cool bez channelu by se měla zvýšit. Takže teď vycházím z klubu, pomalu ještě už se dostávám ke konci a za chvíli, když budu na konci své cesty. Takže